Celá tahle válka proti drogám je nesmysl. Drogy nejsou zločin. Jak se takovejhle skromný mladý kluk jako já dostal k penězům na takovouhle káru? Od tatínka ne. Každý fízl z protidrogovky vám bude vykládat, že to dělá proto, aby vám pomohl. Hrdinové. Vybej tu partičku a do měsíce je to další. Stejně velká s naprosto identickým produktem. Je to celý hovno! Tak budeme šťastní, když vyvázíme z výpovědi, je ti to jasný. Jako princ Bel-Air.